Objíždí. A věz kroku po střední linii. C na pravou ruku. To je i úkruh 10 metrů. XM změnit směr. Tak jedeme až do E. E, půl kruh vlevo, 10 metrů do X. X, H, H, změnit směr. C, A, vlnovka o třech obloucích. K, B, změnit směr. B, E, půlkruh 20 metrů na dlouhé otěži. Dlouhé otěží do E. Před E otěže zkrátí. K obrat vlevo na F. D
bude stát, stát. Krokem vchod. F na pravou ruku. A ze středu. X, stát, nehybnost, pozdrav. Opustit obdélník na volné otěži.